Čau, došel mi zas balíček. Tak to musím zdokumentovat. Pořádek musí být. Vypadá to, že kazeťák to asi nebude. Nějaký ultra slim možná. No, kámo, než to rozbalím, tak se změní roční období. Ježiš, co to je? Tesla. A tak už je asi vidět, co to je. Klávesnice. S autogramem. Já jsem se kamarádovi zmínil, že bych potřeboval starou klávesnici ke starému počítaču. S tím konektorem. Tak mi ho nemusel samozřejmě poslat. A ani nesmrdí chcánkama, je to dobrý. Já mám počítač a moderní klávesnicu a zbytečně mi to zabírá USB konektor. Tak tohle bude lepší. A je tam prd vidět. Číkuň. Vypadá dobře. Ještě žezu nevyhodil, je to dobrý. Příštím videu bude oprava tady tohodle přístroje. Jestli to nepokazím. Pokud se mi povede opravit, pokud ho neopravím, tak to asi na YouTube dávat nebudu. A můžeš si jít vyzkoušet. Tak co je tady tohle? To je. Nějaká vědecká práce. Systém a funkci. Zajímavosti. Počátkem 20. století se také elektronkám říkalo lampy. Já jim tak říkám furt. No jako... Ta izoletpa tam ani by nemusela. Znáte pojem elektronka? Někdo z vás ano, někdo zase ne. Tak, poslal jsem ti ty kazety. Jedna kazeta je tam taky taková počmaraná. A je na ní napsaná báseň, tak... Takže jsme si kvit. Tak, můžeme přikročit k testu klávesnice. Jo, vypadá to, že funguje. Takže dík za klávesnicu a čus.